Václav Snítil studoval hru na housle u profesora Jaroslava Kociana a skladbu u Vítězslava Nováka. Po absolvování působil v mnoha orchestrech. Profesorem Pražské akademie muzických umění se stal v roce 1964. K jeho významným žákům se řadí například Václav Hudeček, Pavel Šporcl, Jaroslav Svěcený a Gabriela Demeterová. Od roku 1970 ochotně přijímal práci po roce při Mezinárodní Kocianově houslové soutěži v Ústí nad Orlicí a více než 25 let byl předsedou poroty. V roce 2000 byl jmenován čestným předsedou poroty. Václav Snítil je známý velmi vřelým vztahem ke svému učiteli Jaroslavu Kocianovi. Do Ústí často zajížděl za svým strýcem a později za svým učitelem Jaroslavem Kocianem na hodiny. Ve složité protektorátní době, kdy musel překračovat říšskou hranici na Hutwald, chodil mu Jaroslav Kocian naproti. Václav Snítil si tuto trasu po letech často znovu procházel. Přiznám se, když jsem tam poslouchal, že jsem zapomněl, že jsem po roce, ale že jsem poslouchal s dojetím, doslova s dojetím, a že mi to připomínalo moje muzicírování při mém dětství, s mou sestřenicí, s tatínkem, ze strýčky, a věřte tomu nebo ne, v tomto rodinném zázemí hudebním a samozřejmě dobří pedagogové k tomu, v tom je naše naděje, máme-li zůstat tou konzervatoři Evropy dál.